Dobrý den, vítá vás Zdeněk Eška a pořad Experiment. Všichni v sobě máme nějaké předsudky. Všichni jsme občas netolerantní. Jak se žije lidem, kteří jsou tak trochu odlišní? Tak další. Dobrý den, jmenuji se Romana Divišová, je mi 30 let a jsem zpěvačka. Tak prosím. A dva, tři. Halo. Momentíček, prosím. Jsem holka Magor a prý by si chtěl vidět, co s tebou v dlouhý noci frajírku udělám. Jak malý chlapeček, mohl by se stydět. Právě sledujeme divadelní zkoušku Radky Fischerové, muzikálové herečky a zpěvačky. Divadlo miluje, ale na to teď na dva dny bude muset zapomenout. Bude z ní muslimka. Hvězdy si zářej jako čičí oči mňau. Jsem konec, pardon, omlouvám se, nicméně je čas jít, naše mentorka už čeká. Už teďka hnedka ze ano. Zkoušky? Přesně tak. Tak to je fofr. Pojďme, jdeme. No tak jdem. Dobrý den. Radka Fischerová, muzikálová zpěvačka, hrečka, ale nám na seriál. 11 let už, že vlastně s muslimem je to tak. Ano. Dobrý den. Muslimka jsem se stala tak, že ke mně přišel do podnájmu muž z Tunisu, ale potom, když za mnou po měsíci, co u nás bydlel, přišel a požádal mě o ruku, tak mě to překvapilo. Po měsíci, jo? Po měsíci, každý den jsme se viděli, každý den soužití, takové společné domácnosti, tak poznal, že ty jsi dobrá žena, máš dobré dva syny a já jsem taky sám, tak jestli by ses mě nevzala za manžela. To bylo všechno takové pomalé, nenásilné, jo. Jak jsme mi chtěli, jak jsme se rozhodli dobrovolně, tak i klukům jsem řekla, my jsme teďka muslimové. A kluci jako říkali, no mami, ty jsi teda výborná. První Vánoce jsme slavili jenom kvůli babičce. A potom už další Vánoce přišli sami kluci za mnou a řekli, my nechceme už Vánoce. Protože jsme dokázali vytvořit tak nádhernou atmosféru doma na Ramadán, že jim se líbil víc Ramadán než Vánoce, jo. Radko, máš poslední šanci si to rozmyslet. Tak já myslím, že si to asi nerozmyslím, protože mě vlastně celý povídání paní Aminy připadá strašně moc zajímavý. A vzhledem k tomu, že žiju určitě úplně jenom s životem, je tím, že vlastně hraju divadlo a nevím, jak by to vlastně s tím, že bych byla muslimka, šlo dohromady. Takže pro mě to je opravdu moc zajímavý. Já si to strašně ráda vyzkouším. Jdeme do toho? Tak jdeme do toho. A co je první zapotřebí? Tak zapotřebí je jako první věc úprava vlasů. A vy třeba neřešíte, jestli to někomu sluší nebo nesluší? Určitě to řešíme. Musí to slušet. My se krášlíme jenom doma pro muže. Svýho. Takže když přijde muž domů, tak vy tak ten šátek sundáte? Já jsem bez šátku doma a on obdivuje moje krásné udělané vlasy od kadeřníka. Když muslimka vychází ven ze svého bytu, ze soukromí, tak jí smí být vidět jenom ruce a obličej. To znamená veškeré věci, vlasy, tělo by mělo být zahaleno. Takhle. A vám nevadí, že v tom hůř slyšíte? Ne, to je dobré. A nyní teda, milá Radko, vám to sundám. A zkusíte si to už sama. To bojovka to bude trošku. Tak je. Prosím. No tak teď vůbec nevím, jak to celý teda vzniklo. Jestli mě teda ještě podržíte, prosím, ten špendlíček. Takže. Tak asi na půlku? Ne, vždycky ten pravý kraj je trošku kratší. Kratší. A jeden delší, no. Tak a dát si to pod bradu, ten kratší. Tak. A ten druhý jakoby pod bradu zase zahalit, no. Takhle. No. To už je asi moc krátký. Ještě jedno ne, takhle? Dobrý, takhle je to dobrý. A takhle ještě zpátky? Ne, a teďka to držet a tímhle tím si to takhle hodit nahoru a zatáhnout. To je těžké. Tak, to bychom to taky mohli být až do večera, já ti trošičku pomůžu s dovolením. Tak. Ty propíchneš krk. Propíchnout krk nechci, propíchnout šátek, tak. V pořádku? Ano. Co tady slyším? Jako kdyby nám to něco klapalo.
Aha, tak to tady Radka má asi zřejmě klapací boty, což není vhodné pro muslimku, aby na sebe neupozorňovala. Je lepší mít podražené třeba gumou, aby to nebylo slyšet. Aha. Je to lepší. Tak já teda si tak vezmu... Tak zítra už ne, jo? Přesně tak, jakože příště už si vezmu pořádné správné boty. A máme tady první situaci. Radka se musela pomodlit. Jak často se správný muslim modlí denně? Tak muslim se modlí denně 5krát. A je k tomu potřeba, aby se nejdřív předtím očistil. Bez toho je modlitba neplatná. Vždycky se musí říct Allahu Akbar před začátkem modlitby a začne ty dvě raka. Takže Allahu Akbar. Pravá ruka vždycky přes levou, ne levá přes pravou, vždycky pravá přes levou. A je to Allahu Akbar. A teď Bismillah Rahman Rahim se odříká sura Allahu Akbar. Jde se do předklonu, ruce takhle, ne takhle jako pes, ale takhle, aby byly lokty nahoře. Allahu Akbar, čelo. A to je dvakrát, Allahu Akbar, Allahu Akbar. A jde se nahoru a zase Allahu Akbar, zase se odříkává modlitba. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, konec. Říkáme tašahud, v duchu zase, arabsky, no. A končíme salam alaikum napravo a salam alaikum nalevo. A tím končíme modlitbu. Tam je člověk spjat přímo s Allahem a vyloženě se soustředí na tu modlitbu. A to znamená, když okolí na nás volá nebo zvoní telefon. A teď už nevěděla, vidíte to? Ano. Teď už volá o pomoc. No, tak to by správně neměla, protože ta modlitba se přerušila a vlastně by měla začít úplně od začátku a znova a bez přerušení. Allahu Akbar. Allahu Akbar. A ještě dolů. Allahu Akbar. Allahu Akbar. A ještě takhle bylo něco doprava a doleva, mě nenapovídáte. To bylo salam alejkum. Salam alejkum. Allahu Akbar. Tak jak se vám líbí jako Radka, jako muslimka? No, tady to jde velmi dobře, až teda na ty reakce. No, je vidět, že máš dobrou náladu, ale no. To no, opravdu neuvěřitelně komicky. Protože vím, že vlastně já jsem zvyklá věci, které se naučím třeba v divadle, se snažit opravdu na 100% precizně a teď vím, že to zkrátka opravdu neumím ani na 20% a vlastně opravdu mě to přijde spíš jak legrační úloha, než jako opravdová modlitba. Je to i daleko od těch mých rituálů. I kdyby se na mě koukalo 100 lidí, tak je mi to asi úplně jedno. Myslím si, že ve chvíli, kdy člověk, nebo i když já třeba mám nějaký svůj prostě rituál, tak opravdu pro mě není podstatný, kolik lidí se na mě dívá, protože vlastně jsem úplně izolovaná vlastně od nějakého, jakoby, zkrátka od ostatních. Dobrý den. Já jsem se chtěla zeptat na práci, protože jsem se teďka vrátila po dlouhé době. A chtěla jsem se ptat, jestli bych mohla někde vyskat nějakou pracovní příležitost. V jakém oboru byste měla zájem? No, v podstatě já bych spíš potřebovala trošku poradit, protože to mám trošku komplikovaný, jako díky teda tomu našemu vyznání a spíš, kde by to bylo možné, aby to bylo prostředí nějaký, pokud možno, kde nejsou muži. A pokud možná by tam bylo možné párkrát za den nebo třikrát denně, abych měla nějakou pauzičku prostě na ty modlitby, jestli něco takového možné. Jakou s tím máte zkušenost? Tak s hledáním práce tady máme muslimky velmi velký problém, protože vlastně tím, že jsme zahalené, tak vlastně si o nás lidé myslí, že jsme, že neumíme snad ani nic pracovat, že nebo jsme prostě asi teroristky, nebo prostě máme nějaké špatné negativní vlastnosti a takže jsme odmítány, bojí se nás, mají strach. Ale pokud je muslimka, nebo pokud je muslimka slušná a milá a příjemná a umí se vyjadřovat hezky a slušně, no tak potom samozřejmě i to okolí, pokud ti lidé jsou slušní, tak je možno se domluvit. Já musím říct, že jsem se nikdy zatím s takovýmhle člověkem nesetkal, takže je to i třeba pro mě výzva, jo, přemýšlet, co případně bychom vám mohli nabídnout. Takže buď to uděláme tak, že když, já to tady prodiskutuju s kolegy, když by něco odpovědět,
odpovídalo těm vašim potřebám, tak vám zavolám. Tady jsem překvapená, opravdu, to je strašně pěkné, to mě překvapilo, protože co se slýcháme mezi sebou, když se bavíme se sestrama, s kamarádkama, muslimkama, češkama, tak tady ve většině případů z těch 80% je prostě to negativní. A poprosím vás, jestli byste mi poslala životopis do e-mailu, plus nějaké souhrnné požadavky, co by ta, jak by ta ano, jak by to měla vypadat. Aby to odpovídalo té vaší víře, abych já měl vodítko, podle čeho hledat, jak si selektovat ty pozice. A to je jedna věc, z naší strany, už vám, a z vaší strany mrkněte na tu inzerci, třeba by vás tam mohlo zaujímat. Tak jo, tak vám moc krát děkuji. Tady je dobrý moment, že se vlastně pán z agentury loučí s muslimkou, ale ona mu teda nepodá ruku a nedotkne se ho. A to je velice správné, protože muslimka se nemá dotýkat cizích mužů, ani při pozdravu. Není to nezdvořilost, ale je to prostě, že muslimka by neměla mít nějaký dotyk s cizím mužem. To bylo jak profesionální muslimka. A tady jsme byli hodně naivní. Poslali jsme Radku kupovat halal maso do normálních uzenin. No tak to je velmi komické, protože to jako ne, samozřejmě to bych já už teďka nešla, protože vím, že tady maso halal nenajdu. Už z toho, že se ptala vlastně Radka na halal maso, tak samozřejmě tady se neví vůbec ani ten název. To halal vůbec nikdo neví, co to znamená. Halal v překladu znamená povolený. A netýká se to jenom potravin, ale všeho, co muslimové mají povoleno, tak je halal. Ale ohledně masa, je to takové maso, které bylo jednak zabito správným způsobem. A potom, co mají muslimové zakázáno, co není halal, tak je vepřové maso a zdechliny a krev, jak stanovuje Korán. Co to znamená tím správným způsobem zabité zvíře? Znamená to, že zvíře je přivedeno na porážku tak, aby to necítilo, že jde na porážku, musí to proběhnout rychle a musí být podříznuty krční tepny, aby teda krev se dostala ven z těla, když srdce pracuje, mozek už necítí bolest a to zvíře teda šetrným způsobem zemře a maso je zbaveno krve a je kvalitní a trvanlivější, chutnější také. Dobrý den. Já jsem se vás chtěla zeptat, jestli máte nějaký halal maso. Halal maso, to je speciálně vlastně, nevíte, kde by si je tady nějaká specializovaná prodejna na tohle, jste jakoby košer maso, nevíte. Halal je zelenina na maso. Halal je, to je taková, jo, tak, aha. Nějaký, no, jakoby, no ano, taky jakože, že to, tak jo, tak děkuji vám moc, nashledanou. Se nedivím, že jako na ní se dívali jako na chorou, kdyby se dalo říct, co jako vlastně chce po nich, ale samozřejmě tím pádem je úplně zbytečné chodit tady do masen, ale tím pádem je lepší se jít a zeptat se potom kamarádek a sester muslimek, kde oni nakupují a ti pomůžou, poradí a jako to udělali mě a já jsem pak chodila už do těch vybraných prodejen. Paní prodavačka mě upozornila na to, že halal se u nás říká zelenině na maso. A jinak jakože nějaký košer maso nevěděli ani kam by mě jaksi doporučili. Dívali se na mě docela zvláštně i lidi, kteří nakupovali za mnou, jako zkrátka na takového malého vetřelce. No je to docela zvláštní. Tady jsem opravdu nejvíc jakoby cítila takový to jako opovržení nad tím, jakože co si to vymýšlím, jako no. Že na tom něco prostě divného. No. To je to nejpřesnější můj pocit, to, že jim prostě připadám divná. Ale přiznám, co to je. Já jsem říkala, že si budu zkoušet smát, ale prosím tě, že si jako na dva dny zkouším být muslimkou, takže já jsem prostě konvertovala teď, jako na dva dny teda. A
A co s tím mám dělat teď? No, na tohle jsem se právě těšila. No já bych tě nepoznala z dálky. Řekl vám někdo, prosím tě, co to máš na sobě? No přesně tak, to většinou říkala moje maminka třeba, nebo můj bratr v rodině, se jim to nelíbilo. A tak právě ty takhle reagovali, co to máš na sobě, a ty máš plínku na hlavě a podobně a tak, no. A jinak jako přátelé mě nějak neuráželi a dodneška jsme přátelé, nikoho jsem, prakticky nikdo z mého života se ode mě neodvrátil, ne. Jako mávnutím proutku máš 5letou dcerku, aha. Tamhle za námi je mateřská školka a bude mě zajímat, jak uspěješ. Co myslíš? Mm-hmm. No, uvidíme, zkrátka. Já jsem na to docela sama zvědavá teda. 5letá dcerka, jo, takže já se půjdu na to podívat. Dobře, uspěju. Držíme palce. Dobrý den. Dobrý, vy jste paní učitelka tady. Já jsem se jenom chtěla zeptat, protože hledám vlastně tady školku někde v okolí pro svoji dcerku 5letou. A chtěla jsem se zeptat, jestli to... Obsazený. A někdy třeba později, třeba od září nebo od ledna. Už byl zápis, z 20 dětí navíc. Aha. A na leden nevíte, jestli by bylo něco možného. Jako na leden, třeba od ledna potom. Ale co když nám paní ředitelka řekne, no vaše dítě se nám musí přizpůsobit? No, tak to je bohužel jako tady v té České republice jako velmi negativní jako požadavek, protože já si mám zkušenosti, třeba jsem byla 2 měsíce v Londýně a tam vidíte na ulicích a i ve školkách děti, jak chodí spolu ruku v ruce, zahalené muslimky plus Mexikánci a plus Indky a Indonésie a Turkyně a Vietnamci a všichni tam společně chodí v kolektivu, baví se před školkou a děti tam chodí, tak jak by oni řešili tolik náboženství, když tady u nás se má přizpůsobit jenom jedno jediné muslimské dítě. A já jsem se ještě chtěla zeptat, jestli je možný, protože máme určitý zvyky, jestli je třeba možný potom tady, když by náhodou se zadařilo tady, že bychom našli místo, že nejíme vepřový maso. No, a že teda... to tady máme taky jednou chlapečka. Jo, a ještě jsem se chtěla zeptat, protože se nesmí převlíkat před žádnýma dětmi, jestli je možný ne, třeba nějakým jakoby separé, ne. Není to vůbec možný. No, nebo tak nějaká očista, která... Pustit, jinak absolutně ty menské jiný věci. Hmm. Ani jako nějaká ta očista, co máme vlastně jakože po toaletách, to vůbec není možný. Jo. Dobře. Musíte přizpůsobit, bohužel. Ne. Tady ty požadavky nejsou tak těžké a myslím si, že když to jde i v jiných zemích, tak tady je jenom otázka času, kdy se budou muset přizpůsobit naopak, když to slovo nemám ráda, školky těm dětem. Radka zatím práci nesehnala, tak jsme jedno místo opatřili my. Bude pomáhat v kuchyni. Tady mám pro vás maso, tohle tady nakrájíte. A teď prosím vás vepřový nebo hovězí maso? To je vepřový maso. Vepřový maso a to bude asi problém, protože já na ní nebudu šahat. Muslimka má zakázanou jednu z prací a to je vlastně pracovat s vepřovým masem. To znamená, že jako řeznice tady v České republice určitě ne. Jedině řeznice třeba v nějaké muslimské zemi. Ale i to, že musí pracovat třeba s takovým nástrojem, to prostě je nepřirozené muslimské ženě. To mám teda na kraje. Můžu vám učit. Přijde, co to děláte? Já opravdu z toho masa bohužel nemůžu dotknout. Ale takhle by to mohlo jít. Šéfe, pojďte sem, prosím vás. Tohle takhle nejde dělat. Vidím, co tady děláte. Já se tady prosím snažím nakrájet vepřový maso. Tak to musíte vzít do ruky nakrájet, tak aby jsme mohli pracovat. Takhle to přece nejde. Velice dobře jí to musím jí pochválit teda, že skutečně to dělá i s takovým šarmem a i s úsměvem a velmi velice hezky teda. Moc se mi v tom líbí. Já jsem prosila o rukavice, ale tady... No tak to si děláte legraci, hlásil jste se o práci, tak buď to pracujte, nebo se seberte a vypadněte, takhle to nejde. Tak já pracuju tak, jak to... Ne, tak to se nezlobte, jsme vás sem vzali na práci, tak si zbalte věci a nezlobte se na mě. Děkuju, nashledanou. Šéf spěchá, restaurace je plná. No, tak toho chápu samozřejmě, ale jako Radka nemůže se toho masa dotknout a chce mu to vysvětlit, on to nechápe, tak samozřejmě je na ní potom agresivní a začíná být už nervózní. A takže ta reakce potom Radky je taková, že se snaží a ta její snaha není vidět. Konec restauraci. Tady tak, dělat nebudu. Tady, tak. Jde plavat. To se ještě uvidí. Allah
Dobrý den, já jsem se vás jenom chtěla zeptat, jestli jsou tady nějaký hodiny, kdy tam plavou jenom ženy. Sami o sobě vůbec nemáte. A není možný něco takového v nějakou třeba skupinu jakoby tady zařídit. To byste se musela, já vám dám telefonní číslo, zkuste si tam pojďte zavolat, protože dneska už tady není. Ale spíš jako ne, jo. Na co všechno muslimka musí myslet, když chce jít do bazénu? Tak měla by myslet na to, aby zahalila, aby zase opět byly jenom vidět obličej a ruce. To znamená, že vlastně ona se může jít kopat do veřejných bazénů, ale musí zachovat teda mít určité dlouhé šaty, které zakryjou vlastně celé tělo a vlastně mít takový šátek uspůsobený na to. Jenomže i kdyby toto měla, i kdyby ji tam pustili, i v tom oblečení, což tady nelze ve veřejných bazénech se plavat v oblečení jakémkoliv, ať v kalhotách, v tričku také ne, musíte mít ty plavky a ten oděv na to, tak stejně ona by tam nešla, protože ani muslimka, i když je sama zachová, tak není pro ní vhodné se dívat na ta nahá těla, dívat se na slečené muže a slečené ženy, takže to není vhodné vůbec chodit na veřejné. Takže my si objednáváme bazény. A tady jeden bazén, nebo jsou tady? Tady jsou tři, teďka momentálně jsou teda vyhřívaný dva, jeden venkovní, jeden vnitřní, ale jako zkuste to, ale nevím, jo. A třeba kdyby se tam dávala nějaká třeba zástěna, že by ten jeden byl izolovaný. Já vám dám telefonní číslo na paní Šajnovou. Zkuste si zítra zavolat. Dobře. Ne, já vám dám. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ašhadu an la ilaha illa Allah. To jsme právě taky říkali, že vlastně je největší problém to, že jsou vlastně lidi zvyklí na to, že se chodí a vypadá se trošku jako jinak, jo. A že vlastně jsou všichni spíš zvyklí na džíny a na tričko a to, že má každý na hlavě prostě různý účesy a tohle to si taky myslím, že vlastně pro tu společnost to první jakoby co trkne do očí. Co je vlastně takový jako nepřípustný, jako, nebo co jsem teda měla možnost vysledovat i třeba na ulici, že jo, samozřejmě ty pohledy někdy jsou takový, jako že lidi koukají, přemýšlejí třeba i možná nad národností, protože nevědí, že jo, jako ta informovanost je podle mě malinká. No, mně se stalo, že se se mnou dávají do řeči spíš ty menšiny, jako já nevím, Vietnamci, jako se mě zeptají, že třeba mě tam vídají každý den nakupovat a jestli jsem Češka, jako povídají se se mnou a že by normálně by se se mnou asi třeba takhle nepovídali, no. Nebo Ukrajinky a povídají, třeba že oni mají zase pravoslavné náboženství a tak. Já mám fakt víc známých mezi Vietnamkama, Ukrajinkama a než Češkama teda. No, jsou tolerantnější. Nebo se jako vědí, jak se cítíme, že ano, už jsme tak. Taky trošku jak ta menšina, jako která ta, není tak přijímaná tou bílou většinou. Já vidím, že ten problém se zmenšuje, ano, že se ta situace zlepšuje, že stále více lidí je informováno o muslimské komunitě, která tady žije, i o některých z pravidel islámu. A i my sami se snažíme jako islámská nadace v Praze třeba informovat, aby prostě se odbouraly nějaké ty bariéry nebo aby ta informovanost byla větší o nás. Že lidé nemusí mít opravdu obavu z muslimky, protože má šátek, že to nikoho neomezuje, že to je prostě její rozhodnutí, že ona ten šátek bude nosit a nikomu to nevadí. A že islámské zásady jsou takové, jaké jsou a muslim má dodržovat zákony a pravidla společnosti, v které se nachází. Pětina obyvatel planety jsou muslimové. V Čechách žije kolem 10 000 muslimů. Mezi konvertity převažují ženy, které začaly žít podle Koránu během partnerství s cizincem, muslimem. Muslimové se v České republice schází hlavně ve dvou mešitách, v Brně a v Praze. Bylo poznat, že tady není vlastně muslimka? Ne. Jenom jsme rádi zase přivítali novou sestru. Co pro tebe bylo nejtěžší? Byly takové dvě hodně těžké věci pro mě. První je ta, že jsem musela jakoby předstírat to, že jsem někým jiným, protože já opravdu hrozně neumím lhát. Druhá věc těžká pro mě jako pro Radku byla ta, že jsem se nemohla moc smát třeba jakoby na ostatní, třeba na chlapy, protože to není o tom, že bych se culila jenom na mužský, ale se prostě pořád směju. Takže to byl pro mě opravdu velikánský oříšek vlastně trošku tohle skočírovat a upřímně řečeno, myslím, že mi to moc nešlo. Jedna
věc se mě strašně moc líbila, že paní Amina mě ukázala, že je ohromně spokojená vlastně se svým životem a že my mnohdy vlastně si říkáme, že tohle se mě na mém životě nelíbí, protože nemám tohle. Přišel jsem o tohle, chtěla bych ještě tamhle z toho dosáhnout, že je tam vlastně veliká nespokojenost. A paní Amina mně přijde, že zkrátka věří svýmu životu a že vůbec nepřemýšlí nad tím, že by něco chybělo. A to si myslím, že je věc, která jakoby nám trošku občas chybí, že neumíme mít rádi ve svém životě to, co máme a jenom koukáme na to, co nemáme. Radko, tobě nejvíc vadil šátek, experiment končí, poprosím o sundání šátku, paní. Tak se rozlouč se šátečkem, paní Radko. Šátek je krásný. Tak teďka odhalíme se zase opět i čepičku. Jo, já tady mám odhalíme, nějaký ano. Polorozpuštěný. Salamun, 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 salam. Tak. Tak, pozor. Pozor. Sponečku, Radko, pomož mi. Tak. Je takhle úplně jednoduchý. Tak a já vám teďka ukážu, já se takhle učešu. No. Je to teď lepší? Už jsem to zase tak nosí, no. Je to lepší, že líp slyším zase.